Dámy a pánové, příjemné brzké čtvrteční odpoledne, mé jméno je Koty a společně s Jaffresem vás vítáme zpátky u sledování takového trošku seriálu na pokračování v podobě ESL Pro League 17. sezóny. No a dnes, Jaffresi, zápasy mezi týmem Rooster Pain Gaming, to je to, co si tady střihneme hned na poprvé, tak týmy, které zde nevídáme třeba úplně často, máš něco nakoukáno, co bychom třeba mohli očekávat? Popravde, tým Rooster mi nehovorí nič, je to australský tým, ktorý je momentálne na 108. mieste, takže máš pravdu veľa. Keď nepozeráte tú australskú scénu alebo Oceániu, tak vám tento tým veľmi veľa toho nehovorí. Akurát ste mohli sledovať zápas proti týmu FaZe Clan, kde sa im podarilo získať dokopy 11 bodov na dvoch mapách, ale nedokázali prekvapiť a nedokázali poraziť jeden z najlepších tímov sveta. Vidíme aj celkovú tabuľku, takže si môžeme pozrieť, že aj proti ním Pain Gaming hrali proti Ninjasim Pyjamas Quarter Final a tiež prehrali 0-2, takže toto bude zápas porazených. A čo sa týka favorita, myslím si, že to bude brazilský tým, aj keď brazilské CS-ko moc nemusím. No, Pain Gaming tak uhráli proti NIP na mapách Nuke a Vertigo schodně po 13 kolech, ale nakonec to přeci jenom nestačilo. V té druhé části pavouka, případně včerejší proherce proti týmu OG a tedy Zero Zero Nation, kteří tam narazí na další australský tým a tedy Greyhoundy, takže dvojice takhle australsko-oceánských zástupců hned v rámci toho lower bracketu. No, my si tady ale můžeme klidně kouknout i, co máme přichystáno pro vás, a tedy soutěž o Face It bodíky, díky kterým si můžete případně poté změnit nick na Faceitu nebo koupit některý ze zajímavých předmětů v rámci Faceit shopu. Pamatuju si, že tam za nějakých 140 000 bodů třeba byly boty Vitality, tak to už je solidní dáreček, kterým si můžete obohatit svoji gamerskou sbírku. Tak třeba když budete pilně sledovat naše kanály Playzone.cz nebo případně kvůli různým schodám s ostatními turnaji i kanál Playzone Up, tak si můžete případně zasoutěžit nebo zúčastnit se téhle giveawaye, takže určitě to stojí za to. Strávíte vlastně pouze pár vteřinek nad tím, když si dole pod streamem prokliknete svůj Faceit právě s naším bannerem, a to je všechno, co stačí udělat, takže Jaffresi, to se docela vyplatí, ne? Ja si myslím, že áno, tak Vitality botičky, teraz začína nová sezóna, nový rok, takže treba, ako ja som ich osobne nevidel, takže neviem, ako sa im darí dizajnovo, ale sú to Francúzi a videl som nejaké predošlé kúsky a viem, že jednoducho aj to cítenie na modu majú, dokonca aj teraz nedávno, no, tuším, že Gucci s Zajvom robili rozhovor, takže už keď sa prepájajú také značky, možno, že tí dizajnéri tam majú prsty v tom, ale tak to musíš koľko hodín sledovať Playzone.cz, Playzone App, aby si si také botičky vyzdvihol. Ťažko říct, ale úplne asi krátkodobá záležitosť to zrovna nebude, ale měli už sme to tady třeba v rámci Intel Extreme Masters Katowice, takže i tady z tohohle hlediska, tak už si někdo nějaké ty bodíky vytáhnout mohl. Co my si ale vytáhneme z naší režie, tak je i Veto, které už je pro tento zápas připraveno. Klasická BO3, a tedy Pain Gaming, kteří pikují mapu Anubis ze strany Roosteru, je to Nuke a případný Decider v podobě Vertiga, tak to máme takové pestré Veto hned takhle na začátek dnešního hracího dne. Ja s tebou súhlasím, Anubis, najnovšia mapa, určite dosť atraktívna, uvidíme, o čo rozbehajú Brazílci, naopak Rooster tiež môže na tejto mape prekvapiť, aj keď nemajú toľko skúseností ako v Pain Gaming, ale v tomto matchupe to môže padnúť aj na jednu, aj na druhú stranu. Koty, ako to ty cítiš? Bude to na dvoch mapách, bude to na troch mapách? No, asi bych osobně favorizoval Pain Gaming takovým výsledkem, že Roosteru nedají byť jedinou mapu, přeci jenom i to postavení v rámci HLTV rankingu tomu nasvědčuje. Z té australsko-novozélandské strany tam nemáme úplně mnoho známých jmen, možná Chelos někomu něco řekne, ale ADK, Netik, ASAP nebo ani TJP, tak minimálně pro mě to není úplně nějaký nick, který bych si řekl, yes, tohle je přesně ten hráč, kterého znám a který vím, že už se tam nějakou tu dobu pohybuje. Tou Pain Gamingu jsou ty jména o něco málo známější, ať už to je třeba Bigus Era nebo Hardzao, Skulls, Nekis a samozřejmě i Zivai. Teď ale start
prvního pistolkového kola a mapa Anubis. Áno, a môžete nám dať aj do chatu vedieť, ktorému z týchto tímov fandíte, nemusíte sa hambiť. Vieme, že toto nie je úplne tier 1 Counter-Strike, ale fanúšikov si určite tieto týmy môžu nájsť a určite je to super, keď hrajú ESL Pro League, pretože tu sa môžu veľmi dobre zviditeľniť. Roster idú smerom na B, teda na Ačkový site a bude to celkom zaujímavá prestrelka, ale Skull začína prvým headshotom, sú tam aj ďalší traja hráči, ktorých môže jednoducho usmrtiť, headshoty padajú a Skull prežil do tohto momentu, lenže spravil celkom poriadnu robotu pre svoj tým. 2v2 bomba by mohla byť položená, ale nie je, nie je pokladaná, tak to je celkom pre mňa prekvapenie. No, možná nějaká nová australská meta, teď ještě Hardzao může nadělat problémy Netíkovi s ADKM. Nakonec ten první kill tady přijde, Netíky 1v1 proti Hardzaovi. Tohle by mohl být teoreticky quad kill, ale nikoliv, odmítnuto ze strany Hardza. A i přes ten neúplně ideální scénář, tak nakonec se Pain Gaming k tomu prvnímu bodu propracují. A brazilská strana tak bude tou, která vstoupí do své vlastní mapy o něco lépe. A veľmi veľká škoda neplentnutej bomby, pretože už by tam bolo tých 800 vak pre každého jedného hráča a australský Counter-Strike je celkom zvláštny, aspoň zo začiatku uvidíme, či sa to unormalizuje, alebo nás budú prekvapovať kolo čo kolo, zákaz plávania, asi príliš hlboká voda. No a v kole s číslom 2 vidíme na obidvoch stranách nákup do nuly, takže investícia všetkého aj na strane teroristické, napriek tomu, že sa im nepodarilo plantnúť bombu, vidíme AK-čko, ktoré bolo tradenuté okamžite k zemi, ale stále tým roster môže skúšať B-čkový side dvoma hráčmi, ktorí sa nachádzajú pred entrancom a samozrejme sú tam aj hráči, ktorí môžu prísť z konektoru. Ale ten firepower je oveľa lepší na strane týmu Pain a zatiaľ to majú celé pod kontrolou. No, zývaj navíc tady v dobré pozici v tom konektoru, Netík ho nedokáže překvapit, stejně tak SAP padá na Big Useru, TJP ještě zkusí na Krfarza, ale zývaj už připraven se svou MPC a své si řekne do konce kola i Big Usera a tohle bylo poněkud jednoznačné. I tak je to ale minimálně podle slov Nika, hráče týmu G2 eSports, který se v nedávné době nechal slyšet. Tak docela T-sided mapa, takovýhle Anubis, takže tady by teoreticky Roostři mohli něco vykoumat. Ale těžko říci, každý hráč, každý tým to bere trošku jinak. A to, co řekne Niko, tak samozřejmě nemusí být nutně svaté slovo. A i jednotlivé týmy se zde mohou etablovat úspěšně právě za defenzívu, tak jak to aktuálně ukazují Pain. Teď ale push midu, o který se Rooster starají. Nikdo si neskontroluje píku zeru. Jednoduchá práce, quad kill, zývaj mu to sice trošku vyžral, co se týče toho aceu. Ale clean and easy kolo, to už týmu Pain Gaming nikdo nevezme. Aj, toto je veľmi veľký problém, treba si dávať pozor, netreba tam nabiehať bez zmyslu a jasné, bol tam smoke, bolo tam hečko, bol tam nejaký ten prekvapivý moment a hráči boli nastakovaní na sebe, takže jeden spray stačil z M4, čo inak s 20 nábojmi dať quad kill na jeden zásobník je akože celkom halus, ale musíme brať aj tak, že to bolo eko, bez hviezd, bez všetkého, čiže nemu... Mohol tam prísť samozrejme refrag, ale žiaľ roster boli úplne prekvapení, ale teraz chcú prekvapiť smerom na B-čkový site, pozrite sa na to, Netik 1, TGP, ďalší. No a možno sa dostanú aj k plantu bomby, aj keď musia stále eliminovať tohto jedného hráča, aj Big Usera sa pripojil k obrane B-čkového sideu, ale dostáva headshot od Helosa, no a bomba v tomto momente môže byť položená, no a ideme do retakeu, 2v3, alebo hráči Painu to vzdajú. No, Skulls půjde dopředu, ale TJP ten si na něj přijde, zývaj však v dobré pozici, z 1v3, 1v1, ale ADK tady byl připraven na drobném offanglu, což jeho poslední soupeř neočekával a nakonec vezme ten kill pro sebe. Musím se zde drobně omluvit za mystifikaci, tohle samozřejmě mapik ze strany týmu Rooster, takže tady je to mapa Kohoutu, na které se aktuálně pohybujeme, drobně jsem to zaměnil. Právě s týmem Pain Gaming, ale hold, nedá se nic dělat. Takové je veto a...
Ja sa ti nečudujem, pretože mapa Nuke som tiež očakával, že bude práve pick týmu Rooster, lebo za posledné 3 mesiace je to jediná mapa, na ktorej majú štatistiky síce len 50% win rate, takže o to je to väčšie prekvapenie, že Pain si zvolili túto mapu, ale Pain tam zase majú zahraných 19 map za posledné 3 mesiace, čiže a keď som tak pozeral, ďalšie mapy majú celkom tiež veľmi pekne odohrané, čiže oni sa nenudia posledné 3 mesiace a Pain veľmi makajú na tom, aby sa dostali medzi špičku Counter-Strikeovej scény, aj keď nie sú z Európy, tak stále poznáme aj severoamerické týmy alebo brazilské týmy, ktoré dokážu uhrať veľmi vyrovnanú partičku proti najlepším európskym celkom. V tomto prípade Pain ešte čaká veľmi dlhá a strastiplná cesta v skupine C. Zatiaľ nezačali úplne najlepšie a jeden európsky celok ich dokázal skoliť. V tomto prípade Pain začínajú výborne v kole s číslom 5. Pozri sa, každý jeden duel sa im darí vyhrávať a nepúšťajú svojho oponenta ku žiadnemu slovu. Clean and easy kolo. Predtým Pain nedovolili svojmu oponentovi nadviazať na predošlé úspešné kolo. Tak ono je to celkově problém, co tady aktuálně sledujeme. Rooster je aktuálně tým, který opravdu není ani v té top stovce světového rankingu. A je to samozřejmě dáno i to odlehlostí Austrálie. Ti kluci, pokud nemají nějakou vyloženě bohatou organizaci, která je neustále vyváží na ty bootcampy, které jsou i tak únavné, tak prostě nemají zase tolik příležitostí se případně měřit s tou světovou špičkou. A jestliže tady něco uhrají, tak to bude spíš drobným zázrakem. Každopádně teď jsou to právě oni, kdo nachází první kill, Neky spadá k zemi. A naopak Čelos, ten si tam ten kill dokázal pro sebe urvat, Arcao na straně druhé nicméně také bere jeden. ADK je ale připraven na okamžitý refrak a ve finále 4v3, za které se bude pokládat. Zivajus koupuje směrem z CTčka, snaží se tam případně odchytit nějakého z nepozorných hráčů, to už ale vychází Big Hoozera právě z paláce a získává alespoň ten equalizer, teď ale bude třeba najít další killy a to se daří. Tohle bude nakonec 1v2 pro TJPho a padne v souboji s Big Hoozerou, pátý bodík pro Pain Gaming a ti zatím udávají tempo hry. 2v4, veľmi krásny retake, hráči týmu Rooster už možno mysleli, že toto bude save v zbraní a hneď prvý kill, ktorý prišiel z paláca, bol na hráča, ktorý vôbec nedržal svoju pozíciu, len tak pobehoval po site, ako keby to bol face it, čo vidíme aj za hráčmi týmu Rooster. A otázka na teba, ja som počul, že má prísť nejaká Source 2, teda Counter-Strike 2 a že mali by tam byť 120 tikové servery a špekulovalo sa aj o tom, že Faceit zmizne, nezmizne. Jaký máš na to názor ty? Aké iné benefity môže ponúknuť Faceit okrem tých 128 tikových serverov, aby prežili? Tak je to samozřejmě i ta cílová skupina, která aktuálně střílí v rámci Faceitu. Přeci jenom matchmaking, ten si zapne úplně každý, ale na tom Faceitu ne, že bys to měl vyloženě vytříbenou společnost, vzhledem k tomu, co za podivné existence tam občas hrají, ale je to alespoň o něco takové, řekl bych, vyhranější, co se týče těch jednotlivých účastníků daných zápasů. Prostě povětšinou Silvera prostě na Faceitu nepotkáš, opravdu jsou to hráči, kteří už mají nějaké ty větší zkušenosti a i přesto, že někdo jak Silver hraje, tak to Silver úplně není. A teď tady minimálně na serveru, velmi pohodová práce pro Pain Gaming i v rámci defenzívy kola číslo 7, clean and easy kolo i tady. Abych ale dořekl tu svou myšlenku, není to dáno jenom tou vytříbenou společností nebo tou drobnou limitací, co se týče toho, kdo tam hrát vlastně chce nebo nechce, nebo může, nemůže. Ale jde tam i o to, že Faceit platforma, na které máš nějaké ty huby, máš tam příležitost jednoduchého pořádání turnaj a podobně. To jsou samozřejmě výhody, které si troufám říci, že ten typický matchmaking ti prostě nemá jak nabídnout. Ďakujem veľmi pekne za tvoje odborné hľadisko na túto tematiku. My sa môžeme pustiť späť do tohto zápasu, zatiaľ sa nám veľmi žiadne tempo nemení. Pain stále každé kolo nemajú problém, až keď teraz Zevi nestihol zareagovať a dostáva guľku medzi oči, toto by mohol byť štart pre Rooster, môžu si zvoliť či už Ačkový alebo Bčkový site. Majú plne pod kontrolou mid, ale aj keď sme videli, že sa dostali do siteov, tak Pain sú celkom úspešní, čo sa retakeov týka, dokážu vyhrať dokonca aj 2v4.
štvorku. Ani v tomto kole roster nemajú úplne najlepší nákup. Vidíme Deagle v ich rukách, snajperku, AKčko. To by mohlo teoreticky niečo spraviť, ale ten timing nebol úplne ideálny. Biguzera si nezvolil najlepšie svoj ale target, ne. Ale Nekis. Krásny triple kill, no a ostáva posledný žijúci hráč, ktorý bude usmrtený Nekizom, ktorý si pripisuje v tomto kole quad kill a Pain sa dostávajú pred brány víťazstva prvej polovice so ziskom 7 bodov. Je pravda, že si asi úplně tento scénář nedovedu představit, ale kdyby opravdu existoval, tak tady pro všechny české fanoušky týmu Rooster, tak to nevypadá úplně dobře, ale nechápu, nebo spíš nemyslím si, že by byl takový český fanoušek, který by řekl ano, vstanu a budu připraven dneska o 12:30 odpoledne na kanále Playzone.cz, abych sledoval můj oblíbený tým Rooster, jak jim to dneska půjde. Zatím jim to moc nejde, 1-7 to není úplně ideální výsledek. Teď ale možná blízkání na lepší dny, které jak jako bych zakřiknul, Biguzera totiž nakonec vytradován killem na TJTho. Teď ještě Zivaj, který se tady ozývá, jeho klíček na SAP ho nakonec nedík upálen. Skulzem za pomocí toho Molotovu a 3v2 pro Pain, pokračovačky i ze strany Zivaje. A co z toho, že tady dostane odchyceno? ADK teď stále v té klačové situaci. 1v2, ale o něco hratelnější než situace 1v3. Proti němu však Hardzell společně s Nekizem, hráči, kteří dohromady dokázali nastřílet 10 killů za těch 9 doposud téměř odehraných kol. Sice dva hráči, kteří jsou vidět nejméně, co se týče toho kill feedu ze strany aktivních střelců na straně Pain, ať už to je Zivaj, Biguzera nebo Skulls, všichni ti tři zmiňovaní, tak tam mají ta čísla o něco lepší. ADK, ale tady to zkouší na timing, nakonec, ale to přeci jenom úplně nehrálo v jeho prospěch. A Hardzell společně s Nekizem si na něj budou chtít dát pozor, ale ADK to zvládne! Tak tohle byl fantastický klač tohoto střelce a zástupce týmu Rooster. A poněkud minimálně vzhledově mladý kouč, tak jej tam okamžitě šel aktivně poplácat. Ani s ním nepohlo, vidíš, že je úplný kľud pri tomto klači, ani sa nezapotil. No a snáď takéto klače ešte uvidíme od týmu Rooster. Niekto by išiel pre fake plant, niekto by plantoval a chcel získať nejaké peniaze, ale on sa rozhodol, že ide do klaču 1v2. Neviem, či tušil, možno, že tam spotol by dvoch svojich oponentov, že išiel po nich, ale neviem, že či toto sa stane pravidlom, niečo opäť raz rýchlejšie smerom na bečkový site. Tu sa páči týmu Rooster ísť rýchlo na bečkový site, krásne smokované všetky časti retakujúcich hráčov. Bomba môže byť položená, 3v4 bude celkom náročný retake, ale nie je to vôbec nič nemožné. Dobrý damage, s ktorým začínajú hráči týmu Pain. Nepríjemný flash a Zevi sa dostáva do problémov. Dinkol síce svojho oponenta, ale tento retake sa stáva čím ďalej tým viac nemožným a hráči Painu by asi mali stiahnuť a save tieto zbrane do ďalšieho kola, pretože ich nasledujúci buy nebude mať ďaleko od ideálneho nákupu. Tady tohle bude i třetí bod pro australsko-zélandské kohouty, ještě nějaké ty exity v podání Biguzery. Tohle je samozřejmě dobrá práce i od něj. Nějaké ty penízky, které si tam on sám připíše za ty jednotlivé killy a druhak. Je to úspěch v podobě alespoň nějakého toho zbavení zbraní právě hráčů Rooster. No ale je to právě tým Kohout, který tady aktuálně ten třetí bod tedy získal a stále se snaží o to smazat aktuálně čtyřkolovou ztrátu. Tak Kohouti budú mať čo robiť, môžu ešte 300 teoreticky vyhrať prvú polovicu. Začínajú sa celkom pekne rozbiehať, ale či toto tempo nevyšumí ako Coca-Cola, hashtag no sponsored, a môžu skúsiť strajknúť na bečkový side opäť raz, ale teraz to krát nejdu po ničom rýchlejšom, lenže vyhrávajú osobné súboje, čo je veľmi dôležité aj pre ich sebevedomie, aj pre otváranie priestoru. Pain sú nútení rozložiť inak sily, aby bránili sajdy. Jeden jediný hráč, ktorý sa nachádza na ačkovom sajte, Zevi ide pre proaktivitu a hľadá, ako by mohol získať advantage.
pre svojich teammateov. A možno, že príde aj nejaký backstep od týmu Pain, pretože tu na tejto mape celkom často vidíme backstepy. No a Zevi je práve tým hráčom, ktorý by to mohol backstepovať skús, overpeakoval to, nakoniec stálo život. Teraz to bude veľmi veľký problém a AD Casey dokonca čaká aj do chrbta, čo je vynikajúca práca. Veľmi dobre hrajú roster v tomto kole, lenže potrebujú plentnúť bombu a od toho sú veľmi ďaleko. No, ale ADK už tady jeden, tlač 1v3 zvládnul, tak teď bok po boku s ASAPím, tak by tady klidně něco vymyslet ještě mohl. Biguzera a jeho obstřelovačky kolem rohu neúspěšné, ASAP tady půjde dopředu. Biguzeru ale nepřekvapí a znovu tak ADK jednu 1v3 už zvládl, teď má ten dobrý základ k tomu, aby mohl pokračovat i s touto, ale ADK bude muset co nevidět plantovat, nakonec si tam hodí smoke tak, aby to položení bylo pro něj o něco přívětivější. Nakonec to byl pouhý fake, Hardzao, pardon, Biguzera, který zůstává poslední naživou, double fake ADK a zase to vyšlo. No tak ADK tady aktuálně trnem v patě pro tým Pain Gaming a persona non grata s číslem 1. Pro své brazilské soupeře ADK to tady zase vymyslel fantasticky a i přesto, že ty šance, zvláště když switchoval na ten Glock, tak rozhodně velké nebyly, tak to zase dokázal klačnout. No a tady ta hlavička na Biguzeru opravdu jenom mlaskla. Wow, wow, už vidím, ako mu prichádzajú kontrakty do e-mailu po tomto klači, druhý klač, ktorý sa mu podarilo zvládnuť. No a uvidíme, či aj, ja som z toho úplne šokovaný Glockom proti 100% HPčkám s automatickou zbraňou, neviem, či to bola M4 alebo AKčko, každopádne Big Balls, ktoré má tento mladý chalan z týmu Roster. A poďme, že či ďalej budú pokračovať. Ďalší headshot, teraz hráči Painu len s pištoľami vo svojich rukách, je dosť veľká pravdepodobnosť, že to môžu dotiahnuť o čosi bližšie. Treba si dávať pozor na Zevio, ten switchuje späť na AKčko, možno, že dokončí život svojho oponenta, ale ADK opäť postrážil. ADK je zatiaľ MVP za mňa, na strane Rooster, a jeho spoluhráči to zatiaľ hrajú okolo neho, alebo on okolo nich, a toto okolo tiež môže ísť v ich prospech. ASAP proti Nekizovi, veľmi cool nickname, a nič nebráni tomu, aby Rooster navyšili, alebo teda znížili rozdiel bodov len na dvojicu. A Pain možno, že pôjdu aj po taktický timeout, pretože ako dobre začali túto prvú polovicu, tak teraz nechávajú štyroch svojich oponentov prežiť. Začína to byť alarmujúce. Už to nie sú klače, už to nie je 1v3, ale 4v1, do ktorej sa Pain dostávajú. Aj keď nemali úplne ideálny nákup a do ďalšieho kola budú disponovať dobrým nákupom, takže sa to môže celé zmeniť. Ešte Hardzao proti ASAPovi. No a ešte trojica hráčov, ktorá by ho teoreticky mohla aj zvyhantiť, ale to by tiež ich mohlo stať vlastný život. Ale nebude. Netí, ktorý si tady pro ten kill došel. A opravdu, veľmi zajímavá postava, ktorá tam sedí za hráči téhle australské organizace, protože ani v rámci HLTV, ani v rámci Liquipedie, tak jsem bohužel nedohledal, zda se jedná o kouče nebo kdo to tam vlastně je. Pamatuji si ale právě na tým ze stejné oblasti světa, tedy z Austrálie, kdy jsme tam viděli otce jednoho z hráčů, pana Savage, který se tam pohyboval. Looking for Ork, za týmem, přesně, Looking for Ork. A tam se hráči taky snažili uspět v rámci ESL Pro League. Byla to snad 15. sezóna? Myslím si, že ano, myslím si, že ta 15., kdy jsme tam tento tým sledovali, ale tady spíš možná bratr některého z hráčů u týmu Rooster, protože na otce to úplně nevypadalo. No, to by musel používať veľmi dobrú kozmetiku na tvár, že by vyzeral takto mlado, ale to tiež pochybujem skôr. Tiež by som to typoval len na nejakého príbuzného súrodenca alebo kamaráta zo školy, ktorý samozrejme dostal ako coach, tak tiež možno niečo preplatené, pretože dlho sa aj špekulovalo o tom, že Valve už nepodporí 6. hráča, ale toto nie je zase organizované Valvom, takže ťažko povedať, že ako to majú poriešené ESL Pro League.
k týmto informáciám ja žiaľ prístup nemám, ale možno, že ty áno, Koty. Asi také úplne ne. Nevieme, ale tak akože dovolenka z Austrálie, preletieť polku sveta, prísť si takto na lanku a samozrejme masírovať chrbty svojich kamarátov / rodiny, to musí byť určite zážitok. Už lepšie by bolo len hrať priamo na takomto evente proti najlepším tímom sveta a každý súboj sú veľmi cenné skúsenosti. Roosteru sa opäť raz podarilo položiť bombou, dokázali outradenúť svojho oponenta, zabiť troch brániacich hráčov s plným nákupom. No a opäť raz položiť bombu a sú vo výhodnej situácii na to, aby sa dostali na kontaktný bod. Takže pozor, Rooster, nie že len sú tu, aby sa ukázali, ale oni sú tu kvôli tomu, aby vyhrali tento zápas. No, tady se opravdu ukazuje, že kohouti jakoby pozvedli své hřebínky a jdou přímo do boje. Vyklovat oči svým jednotlivým oponentům, tady tohle bude šestý bod a opravdu i za ta tečka se dokáží dostat do jednotlivých situací, které je klidně mohou favorizovat k zisku svého vlastního mappiku. Teď ještě Nekis, který získává kill na SAPho, ale tohle bude všechno z hlediska akce pro kolo s pořadovým číslem 13, teď už teda ta dvě poslední v rámci první poloviny, tady s pořadovým číslem 14 a následně i s 15 samozřejmě. No a já věřím, že co nejdřív se dostaneme přímo do hry, ano. Takřka plný nákup aktuálně znovu pro Pain Gaming, Hardzao pouze s MPC. Zatímco druhá strana s pěticí kalašníkovů. Možná drobně atypické, že tam opravdu nevidíme často nějaké to AVPčko, s tím se vlastně pořádně prezentuje jenom Zivaj ze strany Pain Gamingu, ale u týmu Rooster tam je to aktuálně pětice kalašníkovů, která do toho půjde, tak těžko říct, co za tím případně stojí. Teď ale náběh směrem káčkovému bombsiteu a tohle budou problémy pro Skalze. Ten tak dostává to ASAPho okamžitou vypínačku. Navíc se přidává TJP se svým double killem. Tohle by mohly být ještě další odchytávačky na midu a dokončený quad kill. Fantastická práce a srovnáno 7-7, tak tenhle výsledek jsem tady po tom bleskovém startu Painu opravdu nečekal. Určitě nie, tam je velmi velký obrat, který získali Rooster. Já si myslím, že to je hlavně kvůli tomu klaču, tým klačovým momentom, tu sebavedomie, že jednoducho išli do tohto súboja ako outsideri, ale dokážu potrápiť aj tým, ktorý je o 70 rankingov vyšší ako oni. Takže majú tu vyrovnané skóre na 7-7 a ako sme sa bavili, je to T-sided mapa, takže chleba sa bude lámať práve po výmene strán, ale stále musíme myslieť na to, že toto je práve mapik týmu Roosteru. Takže pokiaľ sa im nepodarí vyhrať túto mapu, tak budú mať veľmi veľké problémy práve na mape s číslom 2, aby vzali týmu Pain ich vlastný mapik a poprípade ešte to poslali do tretej mapy Vertigo, čo je za mňa jedna z mojich najobľúbenejších map at the moment. Takže let's go, 15-ka, zatiaľ ticho pred búrkou, zaujímavý Molly lineup, ale zatiaľ sa rozhadzovať nebude. Skôr sa čaká na agresiu týmu Pain a čistia sa pozície, odkiaľ by radšej Roosteru teoreticky mohli ísť. ASAP vyhráva súboj proti Skullzovi a opäť raz je to Ačkový site, ktorý je naštrbený. A vidíš, že tam nie je žiadny hráč, len jeden hráč, to je Biguzera, ktorý to drží pasívnejšie. Ešte podpora, OK, teraz už prišiel aj Zevi. Takže Ačko je už posilnené, ale naopak mid je oslabený a Rooster teraz majú 40 sekúnd na to, aby si zvolili či už Ačko alebo cez mid a budú mať celkom voľný priebeh. No a nakonec to vypadá, že to budou práve hráči týmu Rooster, kteří tady ešte budou opravdu hodně bojovat, to ten případný úspěch. Zívaj však nachází záda hned dvou svých oponentů a karta se rázem obrací. Hardzao ještě up close, tady se všichni dívají přesně špatným směrem. Hardzao z toho tak získá hned dva killy, ADK ale znovu v klači. Byla by to další 1v3, kterou by zde případně měl k dispozici a ADK zatím v téhle disciplíně často neselhává. Navíc s kalašnikovem plných legend týmu Fnatic.
se teď bude chtít prostřílet k 8. bodu pro svůj tým a jakoby přesně tušil, odkud se Zivaj bude blížit, teď už se ale prozrazuje svou nepřesnou střelbou. Nicméně 1v1 pokračuje, Zivaj za tím pilířem. Teď nám navíc na malou chvíli zmiznul z toho X-raye, ADK teď zkouší ještě baitit nějaké ty případné defuse a tady to ADK hraje výborně na čas. ADK to zvládne i po třetí. Tak tohle je borec, který absolutně naložil své spoluhráče na svá záda a táhne je směrem k vítězství. Rooster totiž vyhrává i první polovinu mapy Anubis s výsledkem 8-7. Je to tu. Je tu Sky Showtime. Zcela nová streamovací služba. Největší filmové hity. Exkluzivní seriály. Od světoznámých filmových studií. Je tu Sky Showtime. Zaregistrujte se a získejte poloviční cenu navždy. I done ran low on my patience, make sure my time isn't wasted. I told them all that I've been real, they know that I cannot face shit. Funny how none of this makes sense, now that I'm up with the A-list. She tryna throw me the K now, telling me happy belated. Got too much shit on my mind, I told my mom I'm fine. I told my girl that I'm stressed, but I'm gonna make it on time. I pray to God for these signs, he know how hard I done try. Lately I'm looking for real shit, the things that my money can't buy. They don't understand how the shit goes, how they all use you to switch goals. How they all speak when they need some, then when you need them and they gone ghost. They want the money in big rows, they use your name for a quick post. The same ones that told me to quit rap, I saw this shit man it get sold. But for now I need a shot with no chase, my girl need a wine and a steak. My mom need a house for the late, so I got some money to make. They told me I got what it take, so I gotta take it all back. I told them I need my pay, I need my 50 for tax. I need a shot with no chase, my girl need a wine and a steak. My mom need a house for the late, so I got some money to make. They told me I got what it take, so I gotta take it all back. I told them I need my pay, I need my 50 for tax. Tell a man no trouble, I don't want beef, man, I just want vibes. Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online, one rule then dead I'm on site. Wrong move, I bet they gon' ride, no need for the telephone hype. Nah, no need for the snoozing, big whip outside, I'm cruising. Big stick inside, no losing, better watch out for the Slick and Judases. Don't ask them who this is, I bet they know where I'm moving in. I bet I show it into a dim, how you hate and then lose again. How you hating my vibes? Why you wasting my time? Getting hype on my line. Tell a man I don't want feedback, I just want relax. Brand new whip, two-tone, I need that brand new hit. You know, like lean back, brand new bits. I live in we back, man, you never gonna like us. Get them on sight now, let them all like that way. They know it more righteous. Look at my... Dámy a pánové, jsme zpátky s druhou polovinou mapy Anubis mezi týmy Rooster a Pain Gaming, které jsou tady nastoupeny v rámci EPLka 17. sezóny. No a tady je krátký prostřih na hrdinu ze strany australsko-novozélandského týmu a tedy ADK, který tam úspěšně zvládl opravdu zajímavou sérii 1v3 situací. Minimálně třikrát se mu to povedlo. Možná ještě nějaké ty další klače, které tam případně přišly z jeho strany, ale jednoznačně on tím nepřítelem číslo jedna, o kterého se teď Pain Gaming budou chtít postarat.
No a uvidíme, tady se jim povede otočit za ofenzívu vývoj tohoto zápasu. Jak jsem zmiňoval, mapa, která by mohla být spíš T-sided, tak teď se tohle pravidlo budou snažit hráči Painu potvrdit svým rytmickým rozběhem. Oh, yeah. Tady Netik sice trefuje, ale Skull s Hardzem, to jsou killy ze strany druhé. OK, TGP prichádza späť. Dobrý mečotom smerom na Skullza, plantovaná bomba. Hráč v sajte, lenže zatiaľ nepresnosť, treba to tapovať. A hráči týmu Pain zatiaľ zanechali svojho teammatea v sajte, ale Hardzao bojuje ako harcovník a toto je celkom úspešné kolo pre tým Pain. Už len ho dotiahnu do úspešného konca. Teraz je to Chilos, ktorý je v 1v3. Prvý headshot má, ale nemá dostatok nábojov ani času na to, aby defusol bombu. Takže tým pádom budeme mať vyrovnané skóre. Dámy a páni, na 8-8 a Pain začínajú pravou nohou po výmene strán na teroristickej strane. No a s dosvedkou pravdepodobnosťou si pripíšu aj nasledujúce kola, keďže counter-teroristi budú mať porozbijaný nákup. Neviem, že či pôjdu do Force Buyu, alebo si radšej ušetria do tretieho kola, aby už v treťom kole po výmene strán mali ako taký dobrý nákup, alebo naopak budú forsovať a budú sa snažiť hrať o každé jedno kolo. No tak tady určitě z obou stran se budou jednotlivé týmy snažit o to, aby nakonec byli tou stranou, která vezme vítězství v rámci nejenom téhle mapy, ale celé PO3. Pain Gaming ale jednoznačně stranou, která by měla vidětou favorizovanou a pistolka má to pouze stvrdili. Takže stejně jako v rámci první poloviny, tak i tentokrát se Pain Gamingu podařilo ty pistolky ovládnout, teď navíc Skulls, který bere Netíka a další úspěšný kill právě pro Brazilce z Painu, ale dobrý pick Čeleose, který tady rozlouskl hlavičku Hardza. Rychle tak srovnáno, alespoň na malou chvíli do 4v4, to už ale hráči týmu Rooster padají jako švestky ze stromu a TJP s ASAP, tak v tuhle chvíli můžou doufat maximálně, že Pain nebudou schopni včas dojít zpátky pro bombu, ale to by byl opravdu scénář, který by byl hodně šíleným. Tady už se několik hráčů rovnou stahuje právě k C4, zatímco Zývaj odhaluje prázdný Ačkový bombsite a vypadá, že právě tam se nakonec Paini rozběhnou. TJP tady padá na Zývaje a ASAP poslední v 1v4 situaci. Možná se tam snaží dostat alespoň k tomu defuse kitu, alespoň k tomu FAMASu, ale jeho šance by měly být opravdu velmi limitní, co se týče jakéhokoliv úspěchu v rámci kola 17. Tak ono, nejlepšie by bolo asi nájsť možno lepšiu zbraň, ako má teraz momentálne v rukách, ale aj, no, škoda slov, pretože prichádza headshot a jednoduchá eliminácia kolo pre tým Pain. Navyšujú rozdiel a opäť raz možno to bude dobrý začiatok pre nich po výmene strán, dobrý začiatok a potom až po chvíli Rooster s niečím prídu, inak veľmi pekný design tričiek, to je tiež podľa mňa len taká, že homemade organizácia, nevideli sme tam dokonca ani profilové fotky hráčov na HLTV, takže ťažko povedať. Možno ty si trošičku viacej preklepol práve tento celok, práve túto organizáciu, ale mne je jediná organizácia, ktorá sa mi spája práve s tou Oceániou, je práve tým Renegades. Ale inak okrem toho na austrálskej scéne, toho ja osobne veľa nepoznám a vždy sú to také zvláštne herné časy, kedy hrajú práve tieto týmy, že to napríklad o 3. 4. ráno, no a tedy už Counter-Strike ja žiaľ nepozerám. No tak přímo Rooster, tak jsou organizace, která vznikla v té první polovině roku 2019, takže nějakou tu dobu už na scéně jsou, ale ty výsledky asi nebyly úplně ono. Jsou však celkem, který už tady kroutí nějaké ty 4 roky působení na scéně a budou se snažit tímhle tak nějak třeba i uspět. Biguzera ale na Čeloze otevírá tuhle situaci a zároveň jakoby našel i klíč k tomu Bčkovému bombsideu. Teď TJP, ASAP a ADK. Trojlístek hráčů, který se tam ještě může snažit něco málo změnit, ale ty výchozí pozice do retakeu nejsou vůbec ideální. TJP už míří za savem té tlumené M4 a ASAP možná ještě jedním hráčem na stage, který se tady bude snažit něco upišlat. To se mu povede hned ve dvou případech.
Teď už ale i on bude sám měnit pozici a případně stahovat. Pain Gaming každopádně ten 10. bod přeci jenom získají. Bomba čoskoro exploduje a hráči týmu Rooster môžu sťahovať späť, ani v tomto prípade sa im nepodarilo zlomiť úspešný win streak týmu Pain, ktorí sa dostávajú momentálne na double digits. No a snáď už po výmene strán zavládne v ich tábore o čosi väčší pokoj, ako tomu bolo pred výmenou. Zatiaľ žiaden taktický timeout nepadol, coach týmu Rooster zatiaľ pokojne sedí, neovplyvňuje to zatiaľ jeho nervy a zatiaľ nie je nútený zvolať a zatiahnuť ručnú brzdu. Ďalšie kolo s plným nákupom, counter-teroristi môžu pokračovať a získať tým pádom prvý bod po výmene strán, agresia od Chalosa, dobre connectnutý shot, dobrý začiatok. Už len udržať tento lead a dostať sa na kontaktný bod. To nebude určite jednoduché, pretože Pain majú určite vymyslené strategie na tejto mape. Rozhodne áno, ale i tak je to početní nevýhoda, se kterou aktuálne musí zahrávať tuhle celou situaci. Teď maximálne opravdu zahrát na nejaké to prečíslení a protežení jednoho z položišť. Vypadá to na side a... Ačkovi, kole kterého se zatím točí TJP společně s ASAP, Marzal tady ten prvotní kill nachází. ASAP tak padá, TJP ještě zatím smoukem, bude sice odhalen, ale i tak wow. Nachází rovnou dvojici killů. Divaj, to je hrdina, který to refragne, ale nikoliv už na netíka. A Big Uzera posledním článkem na straně týmu nikoliv Rooster, ale Pain Gaming a Cheleos. Ten se tady o něj postará. A tedy devítka u hráčů zastupující logo Kohouta. Kohutíkovia Kohutík, Kohutík Jarabi, nechoď do záhrady. Je taká detská pestička, ktorú si pamätám z mojich detských čias. Tak začínajú okupovať tú záhradku a Pain sa to zatiaľ nepáči úplne najideálnejšie. Takže to nebude až taký jednoznačný zápas, ako sme očakávali, aké boli kurzy na začiatku pred zápasom, že tuším, že na Rooster bol nejaký kurz 8, alebo nejako takto 7, 8, 9, záleží od platformy, ktorú používate, takže tu sú celkom rovnocenným súperom, aj po výmene strán celkom veľmi rýchlo zareagovali na vývoj zápasu. OK, teraz prvý open kill nevyšiel úplne ideálne, prišli o svoj život, Zevi bol katom práve snajpera týmu Rooster, ale stále snajperka v rukách counterteroristických, dá sa s týmto ešte niečo vymyslieť, lenže veľká pasivita, tentokrát od týmu Rooster nahráva týmu Pain, aby našli tie pozície na finálny execute a skúsili vyhrať kolo s číslom 20. Zatím hledání nějaké té mezírky v obraně, kde by mohli hráči Painu uspět. A zdívají tak pouze se svým AWPčkem může vyčkávat na celou situaci právě před tím Ačkovým marketem. Big Uzera je však jméno, které se zde dokáže projevit a padá je EDK. Teď ještě ASAP bude muset tahat za záchranou brzdu, ale neúspěšně, netík poslední. 1v5 situaci, nějaké ty děrovačky do smouku jej tady sice nenaleznou, ale i tak je to pro Coreyho Browna asi situace, ze které úspěšně nevyjde. A hráč z docela kontroverzní minulosti, nejen on, ale i ADK, tak dostali v roce 2020 ban od ESIKu. A za nějaké to sázení na vlastní zápasy, takže máme tady trochu takové bad boys na serveru. Bad boys, jako keď si mladý, si, jak se hovorí, no alebo radšej nebudem hovoriť, ale mladý ještě pošetili, vieš, neúplně si možno uvedomovali, já nevím, koľko mali v tej dobe rokov, teraz vyzerajú, že majú jemne pod 18, alebo jemne nad 18, vieš. A keď si dieťa, ja zvykneš robiť nejaké blbosti a potom si neuvedomíš, aké to môže mať následky na budúcu kariéru. A pokiaľ, ja sa až čutujem, že pokiaľ majú takúto pochybnú minulosť, že im dovolili hrať na takýto
turnajoch, alebo že myslíš si, že je tam nejaká možno doba, kedy nemohli hrať a už potom po nejakých rokoch môžeš? Yes, u Netika bol ten ban na rok, u ADK je potom na roky dva, kvôli nejaké ešte pokročilé fázy hledání, takže ADK tady sice už klačnul 3x1v3, ale je to takový trošku lump, co se týče nějaké té své minulosti v rámci hry Counter-Strike Global Offensive. No, tomu v té době prohřešku bylo let 20, Netíkovi dokonce jenom 17, podle minimálně těchto informací, buď 17 nebo 18, tak docela rychle se dostal do takové pochybné zóny. Kriminalita na Counter-Strike. To už je nová meta. Nová meta, dámy a páni. Kriminalita na Counter-Strike. Ale tak akože, čo už určite sa chalani poučili z ich temnej minulosti a teraz ich čakajú len svetlé dni, kedy budú môcť hrať proti tým najlepším. ESL Pro League Season 17, snaď ich cesta tak skoro neskončí a že budeme si môcť užívať ešte týchto kohútov zo pár zápasov. ADK na pozícii, ktorá nebola čeknutá, strašne veľa flashov, ale on aj napriek tomu dokáže zabíjať dvoch svojich oponentov, lenže nezabráni tomu, aby sa Pain dostali do B-čkového sajtu. No a celé to vyzerá tak, že Pain aj nakoniec uzmú na svoju stranu. Acep posledným hráčom, ktorý sťahuje a saveuje, nemá zatiaľ veľmi ideálne, skôr je najslabšie strieľajúcim hráčom týmu Rooster. Rooster, 9 kg 18 smrti, bolo by super, ak by sa ešte dokázal prebudiť. Nie je to ešte taký veľký rozdiel medzi týmami, stále sa to dá dohnať, ale Pain aj v tomto kole budú navyšovať a prežíva trojica hráčov, čo je ideál. Za malou chvíli samotná exploze na lože C4 v rámci B-čkového boomsiteu, která nám to tady celé odpálí. No a 12. bot už nesmazatelně zapsán na scoreboard týmu Rooster. Ti ve své oceánské kvalifikaci dokázali dokráčet do finále upper bracketu, kde se potkali právě s Greyhoundama. Bylo to tam rovnou na tři mapy, Rooster dokázali ovládnout právě Anubis poměrem 19-17 proti svému oblastnímu rivalovi. Na Infernu ale padli 16-2 a na Nuku 15-19, takže i z téhle strany tak vyrovnaná bitva na australské scéně. Kvalifikovali se tedy přes lower bracket finále, kde stříleli proti týmu Hello K a taky to tam bylo těsné na té první mapě, teď ale Nekis, který se tady nechává slyšet v rámci vody a konektorů, získává rovnou dva killy. DJP, ASAP a ADK z té strany druhé, ale úspěšně střílí a ASAP dokonce za dva. ADK pak přidával se svou vylepšenou pistolkou a rázem Biguzera se Zívajem. Početně nevýhodné situaci, jak rychle se zde karta dokáže obrátit. Tady opravdu během mrknutí oka Hardzal s Nekizem a Skalzem okamžitě leželi na zemi. A teď je to tak situace, ze které Rustři klidně mohou získat i 10. bod. Další nepříjemný mis, který Zevýho stál život, aby Guzera je posledním žijúcim hráčom. Tentokrát on bude musieť ukrazať klač 1v3, hneď proti nemu bude ADK a ten má takú pozíciu, ktorú by Guzera vôbec neočakával. Takže tvoje slova sa stali realitou, je to 10. bod aj na stranu austrálskeho celku a tí nedovolia svojim brazilským oponentom utiec na výraznejší rozdiel bodov a stále sa im držia za chvostom a budú si chcieť ostať na svojom piesočku, zahrať si možno aj tretiu mapu, lenže stále sú v tom manku o dve kola, potrebujú to dostať na 12-12, čo najskôr vyrovnať a skúsiť to aj prevrátiť vo svoj prospech. Kolo s číslom 23 je pred nami, na obidvoch stranách vidíme solidný nákup, takže týmy majú všetko potrebné na to, aby vyhrávali toto kolo. Hardzao ide bez všetkých utilit, bez flashov, bez smokov a bez nejakého molotovu. A pozrite sa na to. Tým Rooster krásne získava fragy a je to razom opäť raz prospech 5v3.
No, TJP tam ještě dostává nějaké ty molotovy pod sebe, SAP dokonce ochutnal, jaké je to brazilské olovo. Zívajte však s dobrým boostem, tady vykokrhal Nekýka a úspěšný první kill pro tohle kolo i ze strany týmu Pain Gaming. 3v4, ale z hlediska životů klidně hratelná situace. ADK na 19, ASAP na 2 šikovné hity. TJP tam taky nebude vzdorovat s plnými životy. Jediný Čeleos na tom AWPčku by měl být nějakou tou hlavní překážkou. Hlavně Rooster nemají pod kontrolou bombu. To je ten problém číslo jedna, který budou muset případně řešit a i kvůli kterému tak nemohou jít na jistotu. Teď je to tak rotace, čelil se směrem do toho Ačkového bombsiteu, se svým AWPčkem se tam možná bude snažit získat kontrolu nad nějakým tím prostorem, to ale Pain míří do konektoru. A tohle je dobrá poziční hra, kterou aktuálně chtějí překvapit svého soupeře, ten ale jakoby očekával jejich příchod, teď už prozrazení. I tou utilitou, Piguzera připravena, TJPO, ADK se tady snaží ještě skrýt, nakonec by se mu ale nemělo podařit získat kill, tak se i stane. A 3v2 navíc položenou bombou ve prospěch týmu Pain. A pouze Chelos ASAP poslední dva kameny naděje. Ten retake bude velmi náročný, ale oni přece len do toho chcú ísť, ale Chelos dostává olovo do těla, jeho spoluhráč uteká, čomu nohy stačí a na to, aby aspoň jedna automatická zbraň byla uchovaná do dalšího kola. ADK OK, TJP může taktiež nakúpiť. Ale ďalší hráči budú na tom finančne mať menšie problémy. MP9 to istia, dobrá zbraň na krátku vzdialenosť, po prípade na agresiu skrz smoke a flash. Záleží ako roster budú hrať ďalšie kolo, či tam bude pasivita, alebo aj pôjdu pre agresívnejší play, ale musím pochváliť Pain, pretože z veľmi ťažko vyzerajúcej situácie dokázali vyčarovať v posledných sekundách. Pozri sa, posledná sekunda, kedy môžeš plantovať bombu. A nie, že by išiel plantovať hneď bombu a nechal to na svojich spoluhráčov, ale on riskoval celé kolo, išiel do súboja. Nakoniec ho samozrejme vyhral, ale takéto risky niekedy stoja veľmi veľa týmy a dokonca niekedy aj mapy. Kde o tom potom, ďalšie kolo pred nami, na strane Rooster máme celkom solidný nákup, nie je to žiadna MP9, sú tam ARK a sniperka na Chelosovi, ale ten tiež bude musieť trošičku zamakať, pretože zatiaľ to nie je ideálna hra ani v jeho podaní. No, Jeffrey si nedávno byl znesen od našeho komentátorského kolegy Lumistra dotaz, co říkáš na velikost augu, co se týče tady právě té naší grafiky na levo, taky tě to tak drobně dráždí, že aug je taková mini pivpavka. Nie. No, ako ja som si to ani nevšimol, dokým si mi to nepovedal, takže ja som stále v tom, ako nevidíme to až tak často, čiže nie je to niečo, čo by mňa nejako tankovalo, ale akože Lomister sa asi musí veľmi nudiť, keď také veci rieši. No tak během castu si všimneš různých záležitostí a zajímavostí, teď zajímavost ale letináčkový bombsite. Zajímavost s názvem Pain Gaming, který absolutně překvapuje celou soupisku Roosteru. Ti se můžou maximálně vydat za savem, Hardzone bude chtít být ale proti, Netík tady však odchyceno nedostane. A alespoň nějaké ty exity si tady ještě. Novozélandská a australská trojice vystřílí. Takhle ale Pain Gaming už budou na 14 a to je fáze, za které se prostě jednoduše zakončuje. Teď ještě zívaj, pozor na něj. Dokázal tam najít, ale skutečně nechtěl na netíká, ADK je přestane trápit své protivníky hned po zásahu skalze. A Chelos ten bude rád, když si tady aspoň to vyposejvne. 14. kolo, předtím Pain. 4 kola rozdíl. Painu chýba polovica na to, aby získali prvú mapu. A Pigmatika v priamom prenose, veľmi krásne hlavy, ktoré popadali. A tu stále neprichádza taktický timeout zo strany týmu Rooster. 6 klub potrebujú na to, aby vyhrali, ešte stále je tam šanca vyhrať v riadnom hraciom čase. Ale s týmto nákupom to bude extrémne náročné. Vidíme, že Chelos ide dopredu, aby získal prvotný kill, ale v tomto prípade nebol dostatočne úspešný. Môže sa premiesniť
na Bčko, kde Pain celkom radi chodil, pretože na Ačku sa im ťažšie prestrieľavalo cez obranu. Takže volia skôr útoky smerom na Bčkové položisko. Tentokrát to bude opäť raz Bčko. Je tu Čelos, je skrytý, je pripravený strieľať a má podporu aj dvoch hráčov, ktorí kryjú konektor. Takže na Bčko to bude veľmi náročné pre Pain, ak nepoužijú dostatočný počet utility. A pokiaľ si nevyflešujú, Neky spredu, dvaja hráči proti nemu, nebol dostatočne presný a pištole teraz robia veľmi veľký problém, ale zrazom tu máme Pain, ktorí vraciajú úder, 4 killy, ktoré prichádzajú do ich tábora bez väčších problémov a TJP je posledným žijúcim hráčom, ktorý sa to bude snažiť klačovať, prvý kill by zvládol, ale je tam stále Zevy proti nemu, je naskoupovaný do konektoru a TJP bude challengeovať, ešte si to skúša predstreliť, ale Zevy je rýchlejší, presnejší a smrtonostnejší. 15. bod na stranu týmu Pain, ktorí už majú map point za dverami. No tak tohle pro Kouty opravdu. Pain v přímém přenose, když už to vypadalo, že to bude právě australská strana, která udá tempo. Tak jakoby Kohouty připravili, jo, všechny slepičky v kurníku a ti teď nemají úplně moc příležitostí vynikat. Naopak příležitosti, o těch můžeme hovořit, na brazilské straně 5 možností k tomu, aby uzavřeli trvání téhle mapy a za výsledku třeba 16-10 v případě, že dokáží využít ne tu první možnost, tak se přesunuli na svý vlastní mapy. Takhle je to ale ASAP, který tohle kolo otevře, nazývá je. Tohle Vipo ve službách týmu a Pain tedy padá. A jeden z Brazilců už klepe bačkorami. Teď ale stále 5v4 situace, kterou zde Rooster nesmí zahodit. Tak je to hop alebo trop, tu pokiaľ spravia chybu a prehrajú toto kolo, tak sa môžu rozlúčiť so vlastným mapikom a tým pádom pôjdeme na mapu Nuke. S tým, že Rooster budú mať jednokolové manko, ale aj v tomto kole disponujú celkom kvalitným nákupom Boost na Bčkom site. To by mohlo byť neočakávané, ale Pain menia svoju trajektóriu a pomaličky, ale isto sa približujú smerom na Bčko, používajú utility, začne tu byť poriadne horúco, ešte molotovi nepopadali TJP a ASAP do chrbta, jeden, druhý kill, môže brať USPčku do svojich rúk, ale je tu zaseknutý, asi to pravdepodobne nebude nejakým spôsobom píkovať, ale veľmi dobre to tentokrát dokázali shutdownuť a tým Pain nemá možnosť sa dostať do sajtu a Nekis môže jedine sejbovať svoju veľkú zelenú zbraň, ktorá je celkom hodnotná chaseovať a po ňom nepôjdu už hráči týmu Rooster. Tí sú radi, že sejvujú 4 zbrane a ešte 4 kola potrebujú vyhrať na to, aby to poslali celé do overtimeu. Ako aké ty by si tomu dával šance, Koty, že tu prídu 4 kola v rade pre tým Rooster v percentuálnom vyjadrení? Percentuálnym vyjadrení, fúha, 13,28%. Tak to je celkom málo, tak som zvedavý, že či to bude taký shady prediction, alebo či máš pravdu. Ale veľké šance tam určite podľa nášho veľa skúseného komentátora nie sú. Tak budem s tebou súhlasiť, bude to pre nich ťažké a nie som si úplne istý, či sa im podarilo na counterteroristickej strane vyhrať 5 kôl v rade. No vzhledem k tomu, že vyhráli první polovinu 8-7, tak nás matematika úplně nepustí. Co se týče nějakého toho streaku 5 vyhraných kol, takže... Dobré, good point. Tady už to, Rooster, co se týče nějaké té matematiky, budou mít poměrně složité počty, ale přeci jenom nikdy nezaručí 100% jistotu a nikdo neříká, že by zde nemohli svého soupeře ještě i za tohle stavu zaskočit. Teď je tohle Zívaj, který nachází open kill v tomhle kole. Naopak ADK, jeden z těch našich hříšných hráčů, tak padá k zemi. Z druhé strany je to ale TJP, který odpovídá kýlem na Big Uzeru. Zívaj se ale jakoby sám těší na to, jak tohle kolo bude pokračovat, protože 29 killů určitě chce zkompletovat tu 30k bombu. Chce,
ale má k tomu príležitosť ešte zo parkour, môže byť kľudne pred nimi, alebo môže to aj kľudne dokázať v tomto kole. 27 sekúnd, opäť raz to bude Ačkový sajt, ten je problematický pre Pain, ale vyskúšajú to aj v kole číslom 27. ASAP blokuje smoke svojim telom, takže je tu veľmi dobrá príležitosť na to, aby sprejoval, tam ho vôbec hráči neočakávali, keďže nečakali práve bloknutý smoke, ale Bomplant s veľkou pravdepodobnosťou príde. Hardzao bude musieť kryť svojho teammatea, ktorý ale veľmi dobre rýchlo skoupuje a zakončuje túto 30 bombu. A Čelos bude mať veľmi veľké problémy. Flash ale aj napriek tomu získava kill, lenže tu je GG. 16-11 prospech týmu Pain, ale za skouti to nedali úplne zadarmo. Rozhodne ne, na to, jaké predispozice a celkovie ty předpoklady od tohoto zápasu jsme měli nejenom my, ale i případně celá Counter-Strikeová veřejnost, tak se na to kohouti hodně nadřeli a Pain Gaming hodně nadřel a za tohle bychom naopak kohoutu mohli klidně i nějaké ty zrníčka do kurníku přihodit. Teď ale samozřejmě kurník s názvem Cheddar Creek a tedy mapa Nuk, která nás bude čekat. Jak jsi zmiňoval, mapa, na které mají právě Rooster odehráno 4 mapy za poslední 3 měsíce v rámci pokrytí HLTV, 50% úspěšnost Pain, ale odehráno map 19, úspěšnost 68% a i tady musíme hovořit o tom jasném favoritovi. Kristián si myslel, že hraní na mobilu bude oddech. To byl mimo. Teď grinduje naplno. Buď neomezeně tryhard, buď neomezeně online. Neomezený studentský tarif, je to v tobě. Vodafone. Jasně, mami. Jo. To víte, jo. Zavolám brzy. Ať už se vám stane cokoliv, určitě oceníte rychlé vyzvednutí u nás v Datartu. Vše, co potřebujete, vám na prodejně nachystáme už do 30 minut od objednání. V Datartu. A navíc úplně zdarma. Prostě vyzvednutí rychlostí světla. My tomu říkáme Rychlart. Datart.
cup and cast it. Like how I spit on out, cause he was acting savage. Talking about, let's see how you starring fails with action. Or I'll put cheese on your plate and let them wolves get at you. You can't stop me in the plate, I got too many bags. Many badges, boy. If you afraid of fire, then stop like matches. Put that heat up on your chest and colorize your passion. She in love with how my diamonds look, they gotta dance. No, I can't ever lose, I'll put my team up in that man. Yeah. I've been going hard in the paint. I've been in the gym every day. Whole lot of wins on the way. Lost up, feeling like I can't lose. Pulling up and I don't hesitate. Gotta make a move, make a play. We don't fall off, levitate. Lost up, feeling like I can't lose. I've been running up the play through the back door. Feel like shit when he snapping, broke the backboard. Work hard, play hard, yeah, we been that. I was down for a minute, got my lick back. Give me the game, I got plenty, give me a wave. Triple the stakes, told him I don't never play. I mean Ruth Chris, told him we was too lit. Give me the toothpick, picking out the players, huh. Told him I wasn't even levels, it was layers, huh. I can tell the way you talk that you a hater. You ain't never made a play with the guys. I been in my own lane, made a wave on a high tide. I been going hard in the paint. I been in the gym every day. Whole lot of wins on the way. Lost up, feeling like I can't lose. Pulling up and I don't hesitate. Gotta make a move, make a play. We don't fall off, levitate. Lost up, feeling like I can't lose. I done did a lot, but it's not enough. Think it's time I run it up, double up, triple up. Whoa, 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 ayy. Whoa, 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 ayy. Hit women falling low with my appearance. Got these diamonds on me dancing, look like Michael Jackson sequins. Whoa, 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 ayy. Whoa, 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 ayy. I be getting money with my eyes closed. She gon' through the iPhone. Devil wears Prada and she sold a soul. She gon' for free, treat my just like a promo code. Walk up in the spot, they got my records. I might take your chick if I catch you slacking on your pimp and stand behind these bars like a life scene. My gift is a present, I've been rapping like it's Christmas. Damn, damn, forgive me, Lord, I'm the man. The man, don't think these understand, don't understand. Yeah, I got money we can spend. Double bag of rubber bands, get it popping like. Cause I done did a lot, but it's not enough. Think it's time I run it up, double up, triple up. Whoa, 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 ayy. Whoa, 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 ayy. Hit women falling low with my appearance. Got these diamonds on me dancing, look like Michael Jackson sequins. Whoa, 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 ayy. Whoa, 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 ayy. I done made a lot, but it's not enough. Think it's time I double up. Think I need a Bentley truck. Think I need a house in the hills. That's for real. I might call up for real. We structured a booking deal. Cause we back. Yeah, we back on the road. Private jet across the globe. Let me everywhere I go. 10K for the verse. 20K for the show. Put in work and it shows. You ain't know. Now you know. Now you know. Green light shawty, she a go. She a go. Miles Davis saxophone. How she blow. I can good, but then I gotta go. Yeah, that's just the way it goes. Yeah, that's just the way it. Cause I done did a lot, but it's not enough. Think it's time I run it up. Double up, triple up. Whoa, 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 ayy. Whoa, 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 ayy. Hit women falling low with my appearance. Got these diamonds on me dancing, look like Michael Jackson sequins. Whoa, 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 ayy. Whoa, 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 ayy. They hate when you elevate. They're stacking up losses, I'm handing them out, yeah, I had to go delegate. It feel like I'm floating, I'm lost in the moment, I swear I could levitate. They never believed that I would really fly, I had to go demonstrate. I had to set them straight. They hate when you elevate. Feeling my
I'm coming down, no. Got this whole view to myself, yeah. Why would I give it up? Why do they wanna come take my place? I work too hard for it, don't need a replacement. This my vocation, now I got rollies, all in rotation. Hop on a jet just to take a vacation. Remember the moments we trapped in the basement. Now the hard work is all taking me places. Squatting on bed like we trapped in the matrix. Bet on myself and go ball out in Vegas. Living a life like I'm rich and I'm famous. Don't see the grind that I know that it came with, oh. They never believed that I would really fly. I had to go demonstrate. I had to set them straight. They hate when you elevate. Elevate, elevate. They hate when you elevate. Elevate, elevate. Yeah. They hate when you elevate. Elevate, elevate. They hate when you elevate. Yeah. I had to elevate. Kristián si myslel, že hraní na mobilu bude oddech. To byl mimo. Teď grinduje naplno. Buď neomezeně tryhard, buď neomezeně online. Neomezený studentský tarif, je to v tobě. Vodafone. Arte, přines. Dodat Artu. Když vás překvapí nečekaná situace, neházejte míček do žita. U nás v Datartu si můžete zboží vyzvednout zdarma na prodejně za 30 minut od objednání. A to se hodí! Zkrátka rychlost světla. Říkáme tomu Rychlart. Datart. Herné kreslo je trónom každého správneho hráča. Davis Black. Veľký podsedák s nosnosťou až 150 kg, zabrziteľné koliečka, presne to, čo potrebuje každý správny hráč na pohodlné sedenie za počítačom na niekoľko hodín. Davis.com. Tvoja herná výhoda. Je to tu. Je tu Sky Showtime. Zcela nová streamovací služba. Největší filmové hity. Exkluzivní seriály. Od světoznámých filmových studií. Je tu Sky Showtime. Zaregistrujte se a získejte poloviční cenu navždy. Vítajte späť, dámy a páni, pri sledovaní ESL Pro League Season 17. Moje meno je Jafraj, spoločne s Scottym na Playzone.cz vám prinášame druhú mapu prvej best of trojky medzi týmami Pain a týmom... Rooster! Takzvaný Kohúti. Takže let's go for it, mapa Nuke pred nami. A snáď tým Rooster to pošlo aj do tretej mapy, pretože ich vlastný mapik nezvládli, ale bojovali krvopotne, až nakoniec ku koncu im úplne tá obranná strana nevyšla. Nuke majú čosi odohrané, ale ich super Pain sú na tom oveľa lepšie, pretože majú 19 map, ktoré boli aj pokryté otv.org, a to nie je vôbec malé číslo. To vůbec ne, a i proto tak tady Rooster mohou mít obrovské problémy, co se týče nějakého toho aktivního zapojení do hry.
jestli se chcete zapojit i vy do hry, tak máte příležitost, ať už tady díky avizovaným Faceit puntíkům, a nebo samozřejmě se můžete kvalifikovat na Tip Sport CSGO Praha 1, aktuálního víkendu bude už třetí kvalifikace, takže v případě, že máte nějaké ty kámoši, se kterými byste se složili, tak určitě běžte do toho, protože jednou to třeba můžete dopracovat i tady na stage na Maltu v rámci ESL Pro League. 17. sezona to sice nebude, ta nám aktuálně probíhá, ale třeba do té 18. byste to nějak fitnout mohli. Hlavně cez evropskou kvalifikaci. Přesně. Tam nie je velká konkurencia. A nebo se odstěhujete do Austrálie. A tam už máte veľa vyššie šance, takže let's go, dokonca aj 108. tým sveta to dokázal dotiahnuť na veľmi, veľmi prestížny turnaj, pri ktorom nám aj hrá veľmi dobrá muzika. Yes, yes, yes. DJ Bobo ESL. Dodáva nám tomu šťavu, Cheleos ale vytradovaný a hráči týmu Pain ďalej chcú pokračovať smerom na bečkový site Skulls, ďalší headshot do svojho repertoára a možno, že to prerotujú smerom aj na ačkový site, lebo Mekis sa nachádza na Evne až do tohto momentu, kedy dostáva od Netika headshot. No a je to 3v2, 2v2 razom Zevy, bomba bude položená v poslednej minúte. No a retake s jednými defuse kitami, nice! Je ešte celkom reálny. Yo, yo, yo. A TJP proti nemu zývaj. A Skulls TJP nachází první hlavu. Zývaj teď rázem jedna ve jednici, ale zývaj to trefí. Yo, yo, yo. Úplně jsem netrefil ten beat, ale nevadí. Možná za malou chvíli nám ho i samotní režiséři v rámci ESLka mutnou. Ale tak takové pistolové bíky. Já si myslím, že to je milová táto, milová no. Parketka. Či myslíš, že to jde do clean feedu? To určitě jde do clean feedu, nám se to tady totiž jednou stalo, takže je to taková brikule, která ESL tady si... Tak nás... sorry Milo, nie, je to tvoje chyba. Na nás přichystali. Ale vibe check ends in 40 sekund, máme už informaci přímo od ESL produkce, že za malou chvíli nám tyhle bombičky skončí. Obrovská to škoda, ale pojďme zase zpátky nahodit sáčka, nahodit košile, ulísnout si ofinku a do toho seriózního módu. Raptor byste mal si nebol. Tak to už neměl ale... být rap, to jsem právě přepnul do toho series módu, víš. Ale komentátor si vynikajúci, takže profesia určite šitá na mieru. Cheleos misuje svoj prvý shot, púšťa svojich oponentov, TGP to nedokáže udržať. A tým pádom Pain sa môžu presunúť pred Bčkový side alebo pod Heaven, pretože tu vidíme, že práve smerujú na túto časť mapy, kde by ich mohol stopnúť ADK, ktorý klačoval v predošlej mape celkom seriózne, lenže v tejto mape nie je až taký úspešný a zatiaľ má len jeden jediný kill Pain s minimum HP. Pozrite sa, traja hráči sú na jeden hit, ale aj napriek tomu sa dokázali dostať na ačkový side. No a retakujúci dvaja hráči týmu Rooster to budú mať extrémne náročné a dokonca nemožné. No, Pain Gaming tak berou i druhý bod a Rooster tak v tomhle kole opravdu nekladli nějaký výraznější odpor. Je to tak 2-0, teď možná konečně nějaký ten i zajímavý nákup ze strany obrany, když těžko říct, jak to tam teď vlastně bylo a jak to bude celé kolem financí. OK, tak tady nebudou penízky ani na nějakou vylepšenou pistolku, OK, hned jak jsem to řekl, tak Cheleos nakoupil P200 páďu, ale ta by tady asi úplně neměla spasit Austrálie. No, jedině, že by ano, ale zatím to tak nevyzerá. Killy zatiaľ padajú na stranu týmu Pain. Pomaličky ale isto Netik vrátil, lenže jeho pokusy boli zmarené. Pomaličky Pain hľadajú posledných dvoch žijúcich hráčov. Nekis, nepríjemný angle. Otočí svoj chrbát, ADK mu ale spotol ho, dobrý ďalší headshot.
aj se posledným žijúcim hráčom. Nachádza sa v Unime a ten dostane taký headshot, že ktorý by som ja osobne dostať nechcel. Pain si toto kolo zabezpečil len so stratou jediného hráča a postupujú v 100% výkone na mape číslom 2. No je vidět, že tady si to chcou zase pohlídat, ideálně ten začátek proti svému soupeři, teď už ale přece jenom výzva o něco větší a to tady plný nákup na straně Kohoutů, kteří budou chtít kokrhat opravdu hodně hlasitě. AVPčko pročelo se, zbytek 4, to jmenuje M4A1. No a Pain tady v tuhle chvíli, tak se budou snažit uspět za pomocí nějakých těch AKček, jeden Galil dokonce pro Nekize, čelo z jeho děrovačky, Tak tohle Big Userovi možná lízlo. Nějaký ten vlásek, který mu odstával z jeho účesu, ale i tak se dokázal probrodit až do toho secretu. A vypadá to, že Pain tady budou chtít jít směrem na bečkový side. Je tam však jeden z oponentů, který by měl být podle mě Netik, který tam je na blízku a od těch single doorů může ze schůdku překvapit. Ale těžko říct, jestli tohle náhodou Pain Gaming nepřečtou. Pomaličky pušujú Netik, hečko. Dobrý damage, naštrbilo Zviho na 63 životov, ale je stále len jediným braniacím hráčom na bečkovom site. JP prichádza na pomoc. Môžu držať títo dvaja borci bečkový site pod takýmto náporom. Utility, JP už umiera. Netik, prvý kill, druhý sa mu taktiež nepodarí. Takže to je veľmi veľká škoda, pretože Rooster teraz prichádzajú o obranu B-čkového sajdu a Skulls by mohol teoreticky prísť do krpta Big Uzera, ale si nespotol tohto hráča. No a Skulls teraz príde do krpta, dobrý timing, ale o ďalšom hráčovi zatiaľ netuší a bude kryť single doory, kde prichádza pomaly, ale isto Clutch Minister ADK, dobrý headshot. Spoločne so svojím spoluhráčom majú veľkú šancu toto získať. Dobrý molotov a dobrý ďalší spraydown od ADK-a. Prvý bod na stranu týmu Kohutov alias Rooster a teraz sa môže začať naháňačka, ktorý Kohut naháňa P-čko. Ještě jednou, tady je ADK-ova přesná práce hned v těchto dvou případech a opravdu hráč jako zrozený. Kromě sáskařských podvodů, tak i pro nějaké ty klačíky. Teď navíc jmenován i Impact hráčem čtvrtého kola. Pain Gaming tak poprvé v rámci mapinu ztrácí nějaké to kolo, ale znovu je tam k dispozici ten plný nákup. Znovu je to pětice kalašníků, která zde bude pálit a Brazilci budou chtít dělat svým oceánským soupeřům velké problémy. ASAP jeho pokusy o děrovačky neúspěšné, naopak na jeho osobu tam přiletěl ten spray docela dobrý. Netik, ojojoj, 8 životů, jeho pokračování navíc zamezeno Nekizem a open kill, který tedy padá ve prospěch Brazilců. A Čelos, ten by to tady chtěl co nejdřív zvrátit z té druhé strany, nicméně misuje svůj flíček na Big Uzeru. A ten se tak začne stahovat, otázkou je zdali tuší, přítomnost ADK je takhle up close. Tohle by mohl být nepříjemný osud právě pro Big Uzeru, on si tohle neskontroluje. A ADK, ten mu půjde dozad. Uf. No. Tak to tu bylo riadně uf. Ale predsa len dokončil svoju rozrobenú prácu. Čelos ide na close range, dokonca za smoke, útok smerujúci na Ačkový side. A opäť sa raz týmu Pain podarilo prestreľať sa cez braniacich hráčov a Rooster sa teraz môžu spoliehať jedine na retakujúcich. ADK, Clutch Minister versus teda ešte spoločne s TJP'im alias Big Boss. Flashuje do sajtu. Ale čas sa pomaličky ale isto krátí, prvý je čo? A ďalší spraydown, Zevi to celé ukončí, štvrtý bod získaný pre tým Pain. No a nedovolili týmu na druhej strane ísť vôbec do retakeu a veľmi rýchlo shutdownli tento pokus. Aj celkom rýchle bolo to kolo, oni v podstate vleteli inside, zabili braniacich hráčov a potom úplne shutdownli retakeujúcich hráčov. No, 4-1, stará písnička pro Kohouty, kteří tady úplně
asi zpívat nebudou. Lovnout by ale klidně mohli, zvláště TJP a společně s ADKem nebo Čelosem za pomocí toho Deaglu. To je přeci jenom ten kapesní kanónek, který je zde vám klidně nějaký ten kill doručit může. No a vzhledem k tomu, že tenhle zápas takové komorní atmosféře, tak ADK společně s Netíkem a jenom dodám, že měli za sebou nějakou tu kauzu ohledně sázek. Teď ale samozřejmě hráči, kteří pálí klasicky na serveru, TJP, ale naopak jejich kolegu, který padne k zemi jako první, Nekes, který nachází ten kill. Ještě nějaká ta akce přímo pod heavenem, padají takřka všichni hráči ze soupisky Roostru. A Cheleos poslední v 1v5 se svým díglem by chtěl ideálně přidat něco málo k těm dvěma dosavadním zářezům na své pažby. Tady ale Skal za tou ventou bude dost možná jeho katem, no a Čelel se tady ani nekoukne, pátý bod potvrzený proti nákupu, který měl šanci maximálně drobně pozlobit, nakonec ale clean and easy kolo. Velké problémy, které teraz nastávají na straně týmu Rooster. Zatím tu nie je ADK, který by to mohl nějakým způsobem klačovat a jejich obrana je jako děravý sír. Jednoducho všade sa dá prejsť a väčší odpor sme zatiaľ nezaznamenali od tohto týmu. Akurát jeden úspešný retake, ktorý sa podarilo vytiahnuť ADK mu spoločne s jeho kolegom, ktorý poslal krásne na zavýho molotov. Teraz prichádza ale proaktivita, ktorá sa nakoniec vyplatila a dokonca dokázali dropnúť aj bombu svojmu oponentovi. Čiže to bol veľmi krásny Kinder Surprise podaní Roostru. Ale stále treba tento advantage udržať a neočakávaný Zevi, ktorý získava kill. Dobrá práca, je to 3v3, ale stále bomba nie je pod kontrolou teroristov. Tí sa budú musieť pre ňu vrátiť. Skulls má namierené, ale zatiaľ sa nikto nechýbe a Pain budú musieť učiniť ten prvý krok. No, je to ta teroristická strana, která většinou je samozřejmě pasována do té pozice proaktivnějšího týmu. Teď ale s tou dropnutou bombou budou muset jít na stage. Zívaj tady ale nachází pouze info, nakonec ty killy totiž padají ve prospěch hráčů týmu Rooster. Teď ale i Biguzera, pozor na něj. Ten se tady dokázal trošku takzvaně opustit pod tím heavenem, Zívaj navíc bere bombu. A úprk směrem na bečkový site, tak tady teď Koutum vypálili brazilci rybník. A Zívaj už pokládá C4 právě na Bčkovém sajtu, typicky Astralis plan. Teď otázka, jestli tam nahoru Netík nebude schopen svého soupeře zabít, teď už známe odpověď a ta bude mít drobně negativní nádech. TJP společně s Netíkem teď jdou dopředu, Biguzera naspotován v oknech, zatímco Netík se dostává už up close, tady ale padá jeho kolega TJP a 24 životů na Netíkovi, tohle bude extrémní problém, ten první kill sice přijde, ale na Biguzeru už se otočit nestihne a jsou to tak znovu hráči týmu Pain Gaming, kteří si berou tento kill a samotné kolo pro sebe, aktuálně 6-1 a tvrdí opravdu velmi dobře ofenzivní muziku na mapě Nuke. Zatiaľ to je vynikajúca práca od týmu Pain do týchto súbojov 2v2, vynikajúco ešte aj backstep. Ako nemôžem povedať, že hráči týmu Rooster by sa nesnažili vyhrovať tie kola, lenže zatiaľ ťahajú za kratší koniec a nemajú až také šťastie hneď v úvode tých kôl. V predošlom kole dokázali prekvapiť, ale nedokázali vyhrať kolo, čo je veľmi veľká škoda, pretože mali pod kontrolou aj dokonca bombu. A to hneď zo začiatku toho kola, lenže potom Pain ju dokázali získať a nakoniec aj plantnúť bombou. Takže približujú sa k víťazstvu prvej polovice. A my čakáme na odpoveď týmu Rooster, či s niečím prídu ešte počas prvej polovice a dokážu nejakým spôsobom zamiašať karty, alebo budú dostávať takto vysprejovaná. ADK zase musí dokončovať svoju práčicičku, prestal sprejovať, ale side je už pod kontrolou teroristov, ešte veľmi krásny headshot na Netíka a nič nebráni. Na čom teroristického týmu Pain položiť bombu a priblížiť sa k víťazstvu aj v kole číslo 8, nádherný flash, Skulls dobrým killom. A dvaja retakujúci hráči, toto už by možno niekto koloval na save, ale či týmu Rooster idú do retakeu 1v4, dobrá pozícia od TJP'ho, ale nakoniec bude eliminovaný a nezamieša s výsledkom tohto kola.
a žiadna sejvnutá zbraň a veľké finančné problémy na strane counterteroristickej. No, problémy jak hrom, ale v týmu Rooster, kteří tady zatím zaostávají za svým soupeřem, už je to 6 kol, které dělí jednotlivé strany, když se na to podíváme v tom celkovém zúčtování, tak je to navíc teroristická strana, za kterou zde Pain pálí opravdu více než dobře. Ničemu nepřilepší ani aktuální nákup hráčů Rooster, který znovu je spíš jenom takové to potrolit a poplivat, jak by se dalo drobně navázat na známou součást playzoňáckého podcastu. Teď ještě Skulls, který nachází kill směrem na SAPho, Čelo se tam snaží ještě něco málo nahitovat s tou scoutou, ale Skulls je proti i v tomto případě. DJP jeho pokusy nakonec odmítnuto Hardzem. No a IDK poslední se je svou 5-7, co nevidět by i o něho mělo být postaráno, a Pain si tak už v 9. kole zajistí jistotu vyhrané úvodní poloviny. IDK, oh yeah. OK, pozor na něj. Takže by tentokrát si střihnuli 1v5, 3 kill už má za sebou. Zývají navíc na 27 životech. Vigusera, který se ale blíží dozad, bude nepříjemností. 13 životů na Zývajovi, ten ale uteče včas. A IDK teď s tou 18 už by měl být přeslán k zemi a o to se Viguzera postará, ale zase nám tam trošku IDK zabrnkal na nervy. Určitě ano, celkom pekne z toho začal vyčarovávať a pokiaľ by nemal backstepujúceho hráča do chrbta, tak by to bol veľmi veľký problém, ale má svojho macíka pre šťastie, takže snáď pomôže do následujúcich kôl. Tlačnúť 1v5, to sme málo hráčov videli v ich profesionálnej kariére urobiť, je to skôr raritka. Napríklad taký Laco Guardian alebo Simple mi napadajú, ktorí zvládli klač 1v5 a vyhrať tým kolo, ale ďalších teraz z fleku. Nebo ja třeba. Vycúcať s prstou, tak ale ty nie si profik. To by sa zdivil. Tak môžeš hrať ako profik, ale vieš, tým nedostane za to zaplatené, tak nemôžeme sa o tom veľmi baviť. Ale toto bolo nádherné, rýchle, čisté a nekompromisné v podaní týmu Pain, ktorí posielajú svojich oponentov Rooster sťahovať na defenzívne pozície a saveovať svoje zbrane do ďalšieho kola. Zase roztěkáno, zase problémy prostě, se kterými se tady aktuálně Rooster musí popasovat. Tohle už je možná ataka až na dvouciferný výsledek v podání Pain Gaming. A tohle by bylo opravdu hodně nekompromisní, co se týče toho celkového výsledku. No, teď ještě nějaké ty exity, TJP ale pouze za jednoho, nejaký se dokázal Biguzerovo smrt okamžitě refragnout, ještě Cheleos, který tam nakukoval směrem z toho CT a možná i proto tak tady Hardzao půjde dopředu. Tohle by se ale mělo povést, savenout nakonec Cheleos, ještě zkouší nějaké ty píky, misshot! Uf, dostal příležitost složit reparát, to se jí povedlo, ale zase jen tak tak. Jen tak tak to lízlo. Mohol prísť kľudne o svoj život, lenže šťastie na jeho strane. Môžeme sa pozrieť na najrychlejšie, čo mohli Pain vytiahnuť zo svojho repertoára a krásne usmrtili dvojicu hráčov Rooster. 9. bod a ako si ty spomínal, ten dvojciferný počet bodov, ktoré môžu získať, je za rohom. No a stačí im k tomu získať nasledujúce kolo, ktoré by mohlo byť tiež teoreticky rýchle, alebo nie. Že tie molotovy ich trošičku spomalia, hodia ich do defaultu. No a Rooster by mohli prekvapovať práve aj z takejto pozície, v ktorej sa nachádza ADK. ADK to prekvapil, double kill preňho, Hardzao vracia späť, ale vyzerá to teraz celkom sľubne pre tým Rooster. 4v2, minúta do konce kola a Pain, vyzerajú, že aj straglujú, čo sa prechodu týka. Zopár utility, ale na to, aby si odsmokovali outside, je to málo. A jedine, že by to prerotovali smerom do lobička, alebo niekam inom.
Dobre použitý smoke, Biguzera sa dostáva pod heaven. Pomaly, ale isto. Musí si kryť viacero pozícií. A otáča svoj chrbát do veľmi otvorných pozícií, takže... Let's go, čo Biguzera z tohto vymyslí? Môžeme sledovať, ide smerom hore. Že si ho nevšimol. Vôbec neočakávaný. Dobrý aj čot, otvoril ačkový side, môže držať aj netíka skrátka v unime. No a samozrejme, môže prísť eliminácii aj smerom do skvíky. Hardzao je vo veľmi veľkých problémoch. A dokonca môže prísť aj backstepujúci hráč Biguzera. Ten hráč, ktorý mal viacej HP, tak nakoniec bol eliminovaný a prichádza aj shot skrz stenu. A ukončí posledného žijúceho hráča týmu Pain. A druhý bod, ktorý si pripisujú hráči týmu Rooster. No, jak som zmiňoval, tady v rámci našeho drobného tolku mezi jednotlivými mapami, tak je to dvojice hráčů právě z týmu Rooster, a tedy Netík společně s ASAP, kteří jsou aktuálně top 3 v rámci celooceánského ratingu na Faceitu v rámci ELA. 5000 ELO pro SAP ho Netík na nějakých 4,8k, tohle jsou solidní čísla pro tyhle borce, ale není to Faceit. A zatím Pain okamžitě ukazují. Vždycky, když mají příležitost nějakou tu týmovou hru v posledním kole, to sice nevyšlo ani teď. Začátek nebude úplně ideální. A však 4v5 stále hratelnou situací pro Brazilce. Věřme však, že Rooster vzhledem k nějaké té komplikaci a vyrovnanosti zápasu, tak zde ještě neřekli svá poslední slova. A za tu defensivu, kdyby to vytáhli teoreticky ještě na 9-6, tak by z toho mohlo být ještě malé drama. Tak to by bolo určite veľmi veľkým prekvapením, aj keď na predošlej mape sa im celkom pekne darilo tú prvú polovicu ešte dostať smerom na svoju stranu. Lenže, či to dokážu opäť raz, lebo tie kola sú veľmi ťažké pre nich získavať na kontrteroristickej strane, nie sú tvorcami hry a jediné, čo dokážu a čo im zatiaľ celkom efektívne fungovalo, bol práve agresívny push a nejaké prekvapenie. V tomto kole žiaľ žiadne prekvapenie zatiaľ nevytiahli zo svojho klobúčka, no a tým pádom budú musieť len reagovať na to, čo Pain vymyslia. Lenže tí nemajú už veľmi dostatok času na to, aby tu robili čakle machle. Cheleos sa trošičku obtrel o zárubňu, ako keď prídeš piatok večer domov a nie úplne sa mu podarilo uísť medzičasom, ale ačkový side padá. V posledných 10 sekundách sa bude plantovať bomba. TJP je blízko k tomu, aby išiel do retakeu, lenže proti Biguzerovi dostáva headshot a nevyhráva svoj súboj. No a Netík je v 1v2, bude musieť klačovať a bude sa musieť zahrať na ADK-a alebo minimálne zopakovať to, čo jeho Krajan a spoluhráč už dokázal mnohokrát. Ale žiaľ, on je neúspešný. Tohle byl úhel podání Biguzery, který Netík absolutně neočekával, a i proto tak si Pain Gaming připíše už další kolo na svůj Evrop 10, která tam aktuálně svítí, takže dvouciferný výsledek. Zatéčka na Newku už v první polovině mapy, to zní jako opravdu velká šílenost, a na to, že jsme zde hovořili o tom největším vzorku reprezentativních map od týmu Rooster, tak Pain Gaming, i přesto, že úspěšnost mají o 18% víc, tak prostě ukazují tu herní vyhranost. 19 map za ty 3 měsíce je opravdu velká dávka map, ale teď Netik společně se IGKM, ASAP se také přidá na party. A konečně sympatičtější kolo. Opravdu jednoduchá práce na tom áčkovém bombsiteu. Pro mě osobně pozice na mapě nebo strategie, kterou absolutně nesnáším. Ty raše do áčkového siteu, sám z pozice hráče mi přijde, že ve velké většině tak kolabují právě na takovýchto multikillech a příležitostech pro defenzívu. A přesně na tomhle teď selhal i postupivší útok týmu Pain. Dobre, a ty, keď hrávaš Faceit, máte rozdelené role, poprípade akú rolu ty zahrávaš v týme? Záleží jak kdy, minimálne v rámci mapy Nuke, tak hrajú třeba za defenzívu buď rampu, anebo prípadne main či outside, to sú takové moje pozice, ktoré zahrávam nejčastěji, ale väčšinou ako filuješ, to je proste mixoidní CS-ko, takže jdeš zrovna, kde tě bude potřeba. Ale osobně třeba za téčka se snažím tvořit prostor na opačné straně mapy. To je něco,
Co mě docela baví, případně iniciovat ty jednotlivé duely, to je taky, doufám si říci, taková práce, která mě osobně baví. Nějaký ten support utility asi taky není úplně od věci. Ale je to prostě mix CSko, to se tady absolutně s tím týmovým porovnávat nedá. A přeci jenom sledovat face-it hru je věc jedna, sledovat potom ale reálný zápas týmu, tak je věc druhá. Ale ty máš aj skúsenosti aj s nejakými lankami a s nejakými týmami, takže takými vicemene mixovými týmami, takže hráte tam všetko face it. Štýl. Yes. OK, proste OK. Pi- plus V, to je cesta. Áno, áno. To je cesta do pekla. Do pekla, tak ako Zevi išiel do pekla teraz po šote od Čeleosa. A pozri sa, na záver tejto prvej polovice sa tým Rooster trošičku prebral k životu. Začína vystrkovať rožky, alebo teda hrebienok. A možno to dotiahnu aspoň na 5. bod, alebo výmene strán. Ak by tiež začali dobre, tak nemali by to až tak ďaleko od toho, aby vrátili svojmu oponentovi. Ale to bola chybička od Acepa a ďalší netík, ktorý na to schytá. Ešte jeden hráč, ktorý sa nachádza na Ačkovom side, ale ten tiež nebude dostatočne presný. Naspäť V3, tu máme 3V2, 3V1, možno skoro, lebo Čeleos prežíva, bere si jakačko do retakeu. Ale za to bude opäť raz veľmi náročný retake a neviem, či Rooster by mali ísť do tohto retakeu, ale idú TGP. Ešte jeden hráč, ktorý sa nachádza na site, bude ho musieť eliminovať, ale zatiaľ sa hráči týmu Pain neukazujú. No a toto je 11. bod na stranu Pain. A celé lelelele pro Hardza, tak to je situace, kdy si dokázal rozmístit ty jednotlivé killy po mapě a nebyl to úplně ace, kdyby dokázal připsat najednou všech pět soupeřů. Ale dostal se do těch jednotlivých příležitostí a nakonec hráč, který si zapíše všech pět killů v rámci tohohle kola. A podívej se, jak mu obrovsky stouply jednotlivé killy z 5-11, se aktuálně dostal na 10-11, takže i co se týče nějakého toho KDčka, tak už atakuje tu pozitivní hranici. Teď ho hlavně pro Team Pain, tak bude důležité, aby zabránili čtvrtému bodu pro Kohouty, protože pak by mohlo zafungovat známé Zonikovo pravidlo a všechno by mohlo jít do kytek. Ale samozřejmě ten náskok za tečka je tak obrovský, že si nedokážu představit, že by zde Pain Gaming byli opravdu schopni tohle ještě zahodit. Tak to by muselo být asi velmi... Muselo by se stát nějaký velký error. Muselo by to velmi podcenit, hlavně po výměně strán. Ale těch 70 miest holotové rankingu je strašně velký gap. Který Rooster zatím nedokázali svým playom filmuť. To kolo nakúpili všetko, čo mali k dispozícii, ale neviem, či to bude úplne stačiť na to, aby získali aj štvrtý bod. Jedine z týchto prekvapivých pozícií, ale že Leos bol čeknutý a nemá vôbec žiadnu šancu s týmto niečo urobiť. Používa flash, ale nedokáže získať kill. Bude eliminovaný a tu je výhoda už o jedného hráča pre tým Pain, ktorí sú rozmiestnení všade po mape a od všade, ale môžu strajknúť na svojho oponenta, ktorý má veľmi málo informácií o tom, kde sa ich super nachádza, ale vyčkávajú v posledných 30 sekundách, kde príde finálny push týmu Pain. Bude to Ačko, bude to Bčko. My už podľa X-rayu môžeme vidieť, že to bude Ačkové položisko. Použité utility na to, aby sa dostali do sajtu Nekis proti TJP-mu a Zevi taktiež má veľmi veľké problémy, prichádzajú killy na kontrateroristickú stranu, dobrý začiatok, 12 sekúnd, začínajú sa dostávať pod tlak, ale Nekis prichádza do chrbta, ďalší kill pre Nekisa, 7 sekúnd do konca kola, Netik ide dopredu, ale dostane headshot, 12. bod pre tým Pain, ktorí zakončujú túto polovicu v posledných možných sekundách.
Je to tu. Je tu Sky Showtime. Zcela nová streamovací služba. Největší filmové hity. Exkluzivní seriály. Od světoznámých filmových studií. Je tu Sky Showtime. Zaregistrujte se a získejte poloviční cenu navždy. I'm the MVP, now I feel like Russell. Feel like John Morant, need a triple-double. Told him check the stats, yeah I got a couple. I don't drive the ball, nah I never fumble. I'm the MVP, now I feel like Russell. Yeah I need it now, told him on the lay. I've been moving dog, yeah I'm on the way. I don't hear the talk, don't care what they say. I don't got no patience, I can't ever wait. I've been trying to get it. Check the stats, yeah I got a couple. I don't try to ball, nah I never fumble. I'm the MVP, now I feel like Russell. Feel like John Morant, need a triple double. Told him check the stats, yeah I got a couple. I don't try to ball, nah I never fumble. I'm the MVP, now I feel like Russell. Yeah they don't want it dog like I want it dog. Yeah they say they want it, then they took the summer off. I've been going down the list, checking numbers off. I was checking on your numbers, told them something's off. I was at the bottom, now you know I'm climbing. Now they sending deals, they know I ain't signing. They been trying to sell it, they know I ain't buying. When they send a text, dog, I ain't replying. Feel like John Morant, need a triple-double. Told them check the stats, yeah, I got a couple. I don't try to ball, now I never fumble. I'm the MVP, now I feel like Russell. Feel like John Morant, need a triple-double. Told him check the stats, yeah I got a couple. I don't drive the ball, nah I never fumble. I'm the MVP, now I feel like Russell. Na 3 skončila prvá polovica, dámy a páni, a potom ako Pain vyhrali prvú polovicu, budú chcieť zakončiť celú túto best of trojku na dvoch mapách. Nemajú od toho ďaleko a tým Rooster naopak budú musieť zahrať veľmi kvalitný Counter-Strike, aby sa pozreli na mapu 3, ktorá by mohla byť mapou Vertigo. Pustíme sa do nej, nepustíme sa do nej, to záleží na tom, ako sa kohúti teraz dokážu otrepať z výprasku z prvej polovice. A my tu máme druhé pištolové kolo na mape Nuke. Zývaj, je hráč, ktorý otevírá solidním tapem tohle kolo. TJP i následuje, minimálne teda co se týká cesty Chelleusa na onen svět. A i přesto, že Zývaj je na pohých 16 životech, tak 2 killy asi splněno. Skalz ještě na netika. A v tuhle chvíli ATK, ASAP, tohle budou dost možná hráči, kteří tam padnou. Big Guzera úspěšný se svou P2000-ovkou. No a ATK poslední, jeho sympatická P200 páďa už tady sice chce obohatit svým olovem některé ze soupeřů, ale ten tam je absolutně v klinči. No a nakonec Skulls, který si připíše ten poslední kill. A podívejte se na to, Pain Gaming jsou tady absolutně vyčilovaní. Ti si nedělají se svým soupeřem absolutně žádnou starost. 13-3, 10-kolový náskok do pokračování téhle mapy. Navíc úspěšný start i za defenzivu pro Pain Gaming. Tohle je přesně to, co si vysnili. A clean and easy kolo. To je prostě důkaz té kvality, která bude platit i po zbytek téhle mapy. P2000 v rukách Big Guzery a teď jsem včera switchnul z USPčka na P2000, tak uvidíme, jak to bude v nějakém tam dlouhodobějším horizontu fungovat. Ale uvidíme hlavně, jak to bude fungovat hráčům Rooster v tomhle zápase, protože zatím to pro ně nevypadá vůbec růžově.
Majú tech 9, takže týmto by sa dalo niečo rýchlejšie rozvehnúť. Je to celkom broken zbraň, takže let's go. Uvidíme, že či aj práve s týmito tech 9 dokážu sa prestrieľať cez obranu. Zatiaľ veľmi opatrný postup, nikam sa hráči teroristického týmu nenáhlia, ale svoju smrť by teoreticky mohli nájsť proti Nekizovi, ktorý si mierí práve na východ z tejto časti mapy, rampa, zatiaľ Neky s dvojicou killov, ale pustil svojich oponentov o čosi bližšie, lenže okej, dostáva vypínačku od čelého sa. No, dobrý začiatok, lenže jeho spoluhráči tak dobre na tom až nie sú. Veľmi nahitovaný ADK, Čelos taktiež nie je na tom ideálne pod polovicou svojich životov, obidvaja hráči teroristického celku a 38 sekúnd do konca kola s číslom 17 a Rooster vyzerajú ako v beznádejnej situácii. Čelos ustáva čelovku a ADK hneď za ním, že ten ešte stále na svojich nohách, taktiež čelovka. Toto bolo veľmi rýchlo a jednoducho vyčistené na bečkovom side. Ďalší bod 14-3, dámy a páni. No a nie je to nejaký signál k tomu comebacku. No hlavne tady nebudou peníze pro tu teroristickou stranu, která teď šla do teku doprovozenými nějakou tou utilitou. Takže maximálně 2 AKčka, 3 deagly, to je vše, s čím tady mohou aktuálně hráči týmu Rooster pracovat. Proti nim sice tam je ústupek v podobě dvojice M5, ale okamžitě je to TJP, který otevírá tohle kolo na jednoho z nosičů tlumené M4-ky. Ještě zývá je v problémech, ASAP tenhle duel prostě vyhrát musí, to se mu i povede. Skulls tady však bere za dva. Ještě nějaké to drámo, ojojoj, running, headshot, ADK, ten se nezdá. A Neky zrazem poslední, cut rampy v rámci toho minulého kola. Teď tady bude chtít dokončit svůj kláč, ale ne. Jednoho nechává na 8, druhého na 22 a i v tomhle kole. Tak přijde nějaké to drobnější překvápko. Jsou to hráči Roosteru, kteří dokázali velmi dobře protěžit ty své díkly a pak samozřejmě i práce AKčka na outsideu, která znamená čtyřku pro tuhle oceánskou organizaci. No a rozdíl 10 kol tak bude platit po té, co zde dokázali kohouti šokovat své bolestné soupeře. Tak, to celkom bolelo a bolelo to je samozrejme aj ich peňaženky, keďže sú nútení sa uskromniť a nakúpiť len čo im peňaženky stačili a to sú len dvaje automatické zbrane. Ale tak ako týmu Rooster sa podarilo s pištoľami získať nejaké killy, tak tiež môžu Pain získavať. Dobre, Ečko, Zevi na 71 APčkách. To je celkom solidný damage z jednej utility. Ale Zevi sa stále nebojí a stále to bude skúšať ASAP proti nemu. Ale ku kontaktu zatiaľ nedochádza a tým Rooster pomaličky, ale isto idú cez outside bez smoku, bez všetkého. Ako príde mi to také trošičku neopatrné. Biguzera snažil ešte oskalpovať jedného z kohútov, lenže taktiež bere nohy na ramena a vracia sa späť na defenzívnejšiu pozíciu. Čeleos vedie svoj frontálny útok smerom na Ačkový side, lenže tu prichádzajú kliešte. Tu sú kliešte, toto je veľmi nepríjemné. Pozri sa na tie pištole, ktoré dokázali zničiť celý tým Rooster. A ty nakráčali na vlastnú porážku. No a vôbec sa nedivím tomu úsmievu na tváři jednoho z hráčov týmu Pain Gaming. Tam se směje. Tak opravdu oprávněně, protože tohle byl zase jeden z těch důkazů, proč aktuálně Roosteri nestačí na svého soupeře až takovýmhle rozdílem. No a zívaj, ten se tam usmíval od ucha k uchu. Protože je mu úplně jasné, že tohle je přesně ta situace, kterou zde Pain Gaming hledali. A aktuálně 11, nikoli v map pointu, ale už rovnou match pointu, které zde mají k dispozici. A navíc proti nim takovýto slabý nákup. Ano, OK, jednou už ty deagly tady padly na úrodnou půdu. Teď tam je ale absence nějakého toho AKčka, Gardel Cheleose dost možná nebude tou dostatečnou zbraní na úspěch. No a Roostři by museli zase opravdu vymést celý kurník s názvem Denuke. Ale ta mise je více než složitá, přeci jenom jednou se ti to možná povede uspět v takovémhle nákupu. Ale copak, pak to bude 5-15 a stále 10 příležitostí pro Pain. Mhm,
Je to možno už len otázka času. Kedy príde finálny bod pre Team Pain a možno to bude práve v tejto situácii, kedy sa vyhadzujú utility, ale stále ten finálny push neprichádza a utility na strane teroristickej sa pomaličky, ale isto začínajú míňať dvaja hráči, ktorí budú držať túto pozičku. Nekiz, hneď Zevi na to a stop, stopka týmu Rustra. Raz White Pig od Čeleosa, ten vyhráva súboj, aj keď mal oveľa slabšiu zbraň ako jeho súper. Tak tu ešte Rooster. Nepovedali svoje posledné slovo. Skúsia to smerom na Ačko. Acep pošteklil Skúza, lenže Skúz vyhráva súboj. Nakoniec bude usmrtený a toto je GG. 16-4. Koniec. Prvej best of trojky dnešného herného dňa a Team Pain nezaostal za očakávaniami a vyhráva túto sériu 2-0. Brazilci tak jasne potvrdili, proč práve mapa Nuke byla ich vlastním pickem a opravdu rozdílem 2-3 přejedy svého soupeře. Hlavne ten koncert call za teroristickou stranu, to bylo něco neuvěřitelného. A tady Australci společně s Novozélandiany tak pouze čekají na to, než jejich soupeř sportovně přijde dát nějaké ty pěstičky. Protože to je jediné, co tady mohou. Borci aktuálně přijmout, porážka s pořadovým číslem 2 je tak odsouvá do last chance, kde to také nebudou mít vůbec jednoduché a čekají pouze na to, se kterým soupeřem se tam vlastně budou přetlačovat. Protože bude to buď tým Zero Zero Nation anebo Greyhound, v případě toho druhého týmu, tak bychom byli svědky toho australského derby. Kdyby to byly Zero Zero Nation, tak další brazilský tým, se kterým by se zde Rustři museli v rámci Last Chance spotkat. Takhle jsou to ale hráči Painu, kteří postupují dál a budou hrát proti horšímu. Z toho příštího zápasu, který zde nabídneme od 16:00 mezi týmem OG a Vitality. Thank you very much, gentlemen. That's něco, right. It is na co vás my můžeme pozvat a věřím, že s Jafforesem se hodně těšíme na ten zápas, kde se mimo jiné ukáže i právě Neofrag. Áno, veľmi, veľmi sa tešíme, začíname o 16:00, takže máte ešte chvíľočku čas si pripraviť niečo chutné na obed, no a my sa na vás budeme tešiť. Vitality versus Team OG Esports.